Páteční večer 27. září 2013 si přišli užít všichni milovníci suchého, inteligentního humoru. K prasknutí plný divadelní sál bývalého kulturního střediska přivítal v Aši známého českého kulturního publicistu, překladatele a klosátora Ivo Šmoldase. Toho do Aše přivedl David Nuzhardt, který celým programem provázel. Ivo Šmoldas hovořil o svých profesích, koníčcích a životě, pro něj typickým, rozvážným projevem, plným bonmotů a glos. Diváci se velmi dobře bavili a na závěr přibližně hodinu a půl dlouhého setkání byl prostor i pro jejich dotazy. Po skončení představení následovala autogramiáda a focení. Všichni přítomní odcházeli ze sálu obohaceni o příjemný zážitek a dobrou náladu.